Vítám vás u 47. magazínu Plus v roce 2014 v regionálním vysílání LTV Plus. Existuje systém vzdělávání, který otevírá cestu k další kariéře lidem, kteří získali profesní dovednosti nad rámec svého původního vzdělání, ale nemají k tomu potřebný doklad. Jediné hasičské muzeum na Moravě se nachází od roku 2005 v Ostravě Přívoze. Zajdeme taky s hokejisty Vítkovic a jejich fanoušky na pivo. Ale teď na začátku se opět vydáme po stopách staré Ostravy v dobových fotografiích. Podíváme se na historii městských jatek v Ostravě. Rozdělení Polska a připojení Haliče k Rakousku v roce 1772 přispělo k rozvoji řeznické živnosti v Ostravě. Po zrušení celních bariér lidé z Haliče prodávali v Ostravě velké množství levného masa. Město nemělo vybudovanou kanalizaci a řezníci poráželi dobytek lokálně. Veškerý odpad z porážky stékal po cestách, mísil se špínou a výsledkem toho byl zápach linoucí se celým městem. Tuto nepříznivou situaci město vyřešilo vybudováním centrálních jatek. Byla vybrána lokalita dobytčího trhu s hostincem poblíž Stodolní ulice. V roce 1881 byla přestavěna stáj stávajícího hostince na jatka a u ní byla postavena nadzemní lednice. Stavební rozmach přišel až v roce 1890, kdy pod vedením inženýra Johanna Langthalera začaly vyrůstat nejen funkční, ale i esteticky zajímavé stavby. Stávající chladírna byla stržena a nahrazena novou z 21 boxy na maso. Lednice brala vodu z přilehlé nádrže, v té době tudy protékala Valchařská strouha a měla 8 oddělených částí pro potřebu jatek a jednu samostatnou koji pro potřeby sousedního hostince. V roce 1896 byla přivedena k jatkám nákladní vlečka. Na staveništi se pilně pracovalo až do roku 1901, kdy vyrostla v pořadí již třetí chladírna. Ta se stala ústředním bodem celého komplexu. Dostalo se jí výjimečně architektonického zpracování podle návrhu ostravského architekta Ignáce Felixe. Jako jediná z budov vyrostla chladírna z režných cihel jako věž. První patro skrývalo ochlazovnu vzduchu, druhé bychom nalezli vodojem a ve třetím podlaží byl kondenzátor vlhkosti. Tak se zrodila budova s bohatě utvářenými římsami, ostěním, různotvarými okny a dveřmi, připomínající palácovou stavbu románského slohu. V roce 1926 se přistoupilo k další přestavbě. Zásadní změna proběhla zejména v části u Stodolní ulice, kde byla zbořena nejstarší část areálu, hostinec a také budova cejchovního úřadu. Místo nich byla postavena nová masivní budova, jejímž spojovacím prvkem byla unikátní spojovací hala, krytá dřevěnou příhradovou obloukovou konstrukcí, v té době známou jako Stefanova střecha. Hala sloužila jako zastřešená spojnice všech důležitých provozů jatek a její konec na Porážkové ulici sloužil jako hlavní výjezd do jatek. Po druhé světové válce sláva ostravských jatek pomalu pomíjela. Jatka zde fungovala až do poloviny 60. let 20. století, pak se přestěhovala do masokombinátu v Martinově. Celý areál začal chátrat. Až do začátku 90. let 20. století zde našli útočiště popelářské vozy technických a zahradních služeb města Ostravy. Mezitím byla od roku 1987 zařazena věž ledárny mezi památky chráněné státem. V roce 1994 vstoupilo v platnost prohlášení o ochraně dalších cihelných objektů z konce 19. století bezprostředním okolí věže. Když před 18 lety radní Moravské Ostravy a Přívozu souhlasili s prodejem 20 hektarů pozemků v centru města brněnské společnosti Bauhaus IMO pro výstavbu hobby marketu, doufali, že firma také opraví schátralou industriální památku – městská jatka. Byla to jedna z jejich podmínek, jenže nějakou divnou náhodou se tato podmínka nedostala do kupní smlouvy a tak se naděje o rekonstrukci nenaplnili a už nenaplní. Společnost zavírá svou prodejnu a všechny nemovitosti i s jatkami jsou dnes na prodej či pronájmu. Když se řekne Národní soustava kvalifikací, nejspíše nebude hned každému jasné, o co se jedná.
Projekt, který už 10. rokem realizuje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, má přitom chvályhodný cíl. Otevírá cestu k další kariéře lidem, kteří získali profesní dovednosti nad rámec svého původního vzdělání, ale nemají k tomu potřebný doklad. Prostřednictvím kvalifikačních a hodnotících standardů systém definuje nejen tzv. Úplné kvalifikace, které člověk obvykle získá ve škole, ale také kvalifikace profesní, které jsou potřebné k výkonu určitého povolání. U těchto testů nezáleží na tom, jakou cestou klient požadované znalosti získal, jestli samostudiem, v rámci rekvalifikace nebo v praxi. Kurzy i navazující zkoušky tradičně pořádá Středisko vzdělávání Ostrava v budově odborné zdravotnické školy v Mariánských horách. Právě dneska tady vlastně probíhá zkouška z profesní kvalifikace personalista, která má připravit lidi na práci v této oblasti. Každá zkouška z profesní kvalifikace je jiná, je to podle hodnotícího standardu, který vlastně vypisuje ministerstvo ve spolupráci s firmami z praxe. Zkouška z profesní kvalifikace personalista vlastně probíhá tak, že mají ústní část, na kterou se budeme následně podívat, poté je to písemná část, kde mají normálně klasický test na ABCD. A poté je to praktická část, kde jsou různé třeba praktické nácviky jednak na počítači, což personalisté nejčastěji dělají, nebo to jsou různé třeba modelové situace, aby se co nejvíce oskoušelo, jestli jsou třeba i lidé schopní reagovat na ty reálné situace. Průběh zkoušky není nijak překvapivý, tak jako většina obdobných se skládá z písemné, ústní a praktické části. Máme za sebou písemný test, máme za sebou test na počítačích, čili Word, Excel a PowerPoint. A teď nás čeká ústní zkouška. Přihlásil jsem se na tento kurz přes úřad práce, a protože jsem celý život dělal ve firmách, kde jsem měl nějaké podřízené, a cítil jsem, že je to potřeba jednak pro zájem zaměstnání a jednak i pro nějakou svoji, řekněme, rekvalifikaci, nějaká, řekněme, do budoucnosti zvyšovat si tu kvalifikaci a vědět, co se na tom trhu práce děje a jak bych takhle si mohl tu kvalifikaci zvýšit. Momentálně jsem v evidenci úřadu práce, takže jsem si ten rekvalifikační kurz vybrala z důvodu, aby měla vyšší uplatnění na trhu práce. Personalisty asi potřebuje dneska skoro každá firma, protože neustále je vlastně velká fluktuace lidí, nabírají se neustále noví lidé, je potřeba vzdělávat ty lidi, je potřeba se starat i o jejich nějaké další sociální záležitosti, takže si myslím, že zrovna personalista je jedna z kvalifikací, která je hodně využívána. Jediné hasičské muzeum na Moravě se nachází od roku 2005 v Ostravě Přívoze, kde sídlí v secesní budově někdejšího německého sboru dobrovolných hasičů. Návštěvníci si mohou prohlédnout historická i moderní vozidla, svítilny, sirény, uniformy a figuríny s dýchacími přístroji. K vidění je také stará hasičská technika s obzvlášť cenou parní stříkačkou. Hasičské muzeum města Ostravy se nachází od roku 2005 v Ostravě Přívoze, kde sídlí v secesní budově, která navazuje na moderní přístavbu citlivou architektonickou formou se zajímavou historií. Objekt, kterým je dnešní jako hasičské muzeum města Ostravy, byl postaven v roce 1905. Původně tady sídlili němečtí dobrovolní hasiči a na druhém nadzemním podlaží byla přívozka spořitelna. Od roku 1919 potom vlastně německé hasiče vystřídali čeští dobrovolní hasiči, kteří zde fungovali prakticky až někde do 70. let. Potom objekt převzal do své správy městská inspekce požární ochrany a tady vznikal vlastně prapůvod toho muzea. Říkalo se tomu kabinet požární ochrany, s tím, že vlastně v těch garážových prostorách už byla výstavka jak soudobé, tak historické požární techniky. V roce 2005 potom vlastně vzniklo muzeum nebo bylo přestavěno muzeum do té dnešní podoby, kdy jak vnitřním prostorám, tak fasádě byly dány jaksi do toho původního stavu z toho roku 1905 a od té doby vlastně provozovalo muzeum v té současné podobě. Část těch exponátů byla přímo ve vlastnictví hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, který dnes jako provozuje to muzeum. Některé byly v hodně dezolátním stavu, takže byly víceméně své pomoci nebo prostě jako opravovány. Část těch exponátů je od jednotek sboru dobrovolných hasičů, jsou v jejich vlastnictví a máme vlastně, je tady jako vypůjčené.
Samotnou expozici Hasičského muzea tvoří 7 částí, které vytváří nejen náhled do historie hasičství, ale také ukázky současné techniky, technického vybavení, modelových situací, spolupráce integrovaného záchranného systému a ukázky záchranných prací ve výšce a nad volnou hloubkou. První část expozice tvoří modelové situace, které slouží jako ukázky zásahů souvisejících s činností hasičů. V druhé části je reprezentován vznik a vývoj hasičství. Expozice je tvořena historickými předměty, a to od sošek svatých Floriánů, uniforem, přilep, signálek, sirén, praporů až po dokumenty. Třetí část se odehrává v kinosále s velkoplošnou projekcí, kde se promítají filmy natočené při reálných zásazích hasičů. Následuje jedinečná expozice pracoviště Integrovaného bezpečnostního centra, které simuluje spolupráci Integrovaného záchranného systému při řešení vzniklých událostí. Další část expozice tvoří ukázka záchrany osob při dopravní nehodě, a to včetně předvedení aktuálně používané techniky. Poslední část expozice tvoří přehled vzniku a vývoje hasičské techniky, především hasičských stříkaček. Vývoj je dokumentován expozicí od hasičských belíků přes ruční a koně spřežné až po motorové stříkačky. S těmi nejzajímavějšími kousky jsme se rozhodli seznámit blíže. Takže za námi vidíte takovou tu stříkačku kolovou, už motorovou. Zapůjčili nám ji hasiči z Mošnova. S tím, že opravdu je to parádní kousek, protože to je box motor jako starý, z roku 1928, jak je vidět na nádrži. Ale můžu vám říct, že při povodní v roce 1997 pumpovala ještě fest vodu jako. Že byla účinná v akci, zasahovala. Tak si kdysi dědové museli prat hadice, protože po každém zasahu se to muselo samozřejmě vyprat, to není nesplesnivý, je? Pak se to rozsuší. No ale vidíte, jak to pokročilo, že kdysi točil klíkou, hasiči to protahovali tam a zpátky přes to a prali se hadice. Perou se dodnes všem jiným způsobem už. Dvoukolová, takzvaná trakařová stříkačka, nebo se tomu říkalo podobně, že to se jak trakař. Vzali to, chytil hasič a fičel kohník, vodě teda, napojili to na vodu a 4 chlapi pumpovali o celý hřebík. A mělo to solidní výkon, to mělo třeba výkon 200 litrů za minutu. Jo, že jak pumpovali řádně, tak to bylo k světu. A je to dodnes funkční, ta stříkačka, i když je, já nevím, 100 let stará, tuším, že. Ať už vás zaujme v muzeu výklad, nebo jste fanoušky historické či soudobé hasičské techniky, mnohé z vás jistě osloví hlavně možnost sáhnout si na větší exponáty. A nejen vidět, ale i na vlastní kůži si vyzkoušet, jak se s těmi staršími i novějšími technickými prostředky hasičům zachází. V pondělí 10. listopadu v podvečer prožili příznivci vítkovického hokeje svůj velký svátek. Tentokrát ovšem nešlo o žádný zápas v ČES aréně. Hráčské hvězdy pozvali své fanoušky do nedaleké hokejové hospody Havránek na pivo. Restauraci u Havránka v Ostravě Zábřehu by se mohlo brzo přezdívat HHH jako zkratka hokejová hospoda Havránek. Nasvědčuje tomu čerstvě založená tradice setkávání hráčů extraligového klubu HC Vítkovice Styl s věrnými fanoušky. Poprvé se takto hokejově pivní summit konal letos u příležitosti 2. výročí ode dne, kdy se oficiálním pivem extraligy stal Radegast. Tahle oslava se vlastně koná ve všech 14 městech extraligy. A my tady za Vítkovice samozřejmě máme tady hráče, připojili jsme se k té oslavě, takže přišel kapitán Jirka Burger, přišel Lukáš Zíp, Daniel Dolejš, brankář a připojili se k té oslavě, natočili nějaká piva a přispěli k té oslavě toho 2. výročí. A následovali také dovednostní a vědomostní soutěže, nevyhnutelná autogramiáda a taky volná zábava, kdy se mohli fanoušci svých oblíbenců na cokoliv zeptat, nebo dokonce doplnit vlastním zasvěceným komentářem. Tak tyhle akce já vlastně moc nezažívám. Vlastně v Havličkově Brodě, kde jsem předtím působil, tak tohle moc nebylo, takže tohle je pro mě nový a docela si to užívám. Docela mě to baví, takže je to fajn.
Tak já můžu říct, že těchto akcí už jsem za tu kariéru absolvoval spoustu. Každou sezónu se ty akce opakují a jsou pro mě. A tohleto setkání s fanoušky je vždycky strašně příjemná věc, zvláště pokud cítíme jejich podporu a víme, že za náma stojí, protože my to hrajeme přesně pro tyhle ty lidi, kteří nám faní. Zeptali jsme se taky hokejových hvězd na jejich vztah k pivu. Odpověď by se dala shrnout dvěma slovy, diametrálně odlišný. Co se týče mýho vztahu k pivu, tak to vlastně já pivo vůbec nepiju. Vlastně mě vůbec nechutná, je to na mě moc hořký, takže já vůbec alkohol jakoby nějak k tomu neholduju, takže pivo jde mimo mě. A můj vztah k pivu, já jsem vlastně z Jižních Čech a jsem z města, kde se pivo vaří. Je to sice Budvar, nemá s Radegastem nic společného, ale můj vztah k pivu je tím pádem velice kladný. Tak prvoplánově šlo o to, abychom dostali vlastně fanoušky i z hokejisty do restaurace, to znamená trošku předvedli hokejisty i v jináčím světle než jenom na ledě, takže hráči si v prvé řadě jako vyzkoušeli čepování piva a potom samozřejmě obligátní autogramiáda plus samozřejmě soutěže o různé hodnotné ceny, ať už šlo o vstupenky na nejbližší hokej, ať už šlo prostě o další reklamní předměty HC Vítkovice Steel. Bylo to pěkné, přišel jsem z toho důvodu, že tady byli jsou naši tři dobří hráči, tak jsem se tak přišel pohádnout ze zvědavosti. A bylo to jako, líbilo se mi to soutěže, paráda, otázky na hráče, to se mi fakt líbilo, bylo to fakt dobré. Tak já jsem si úžasně spokojený, protože takové akce dřívější době nebývaly. Jo, taková ta odluka hráčů od diváků byla taková větší a v dnešní době si myslím, že to přitáhne ty diváky. Je to takové domácké, protože ti hráči a diváci by měli spolu nějak žít a samozřejmě to přitáhne diváky do hledišť a víceméně v dřívější době to tak nebylo. A myslím si, že ta akce, jako která byla dneska, by mělo být více takových akcí, protože, jak se říká, přitáhne to diváky do arény. A to už bylo v našem magazínu Plus regionální televize LTV Plus všechno. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.